Dovolte nám podat stručný přehled situační, jak si různí lidé přejí běh světa opačný. Mao je můj skvělý přítel, dal mi dobré rady, jak rozšířím Německo a dám ho dohromady. Železa tu máme fůru, jen uchopit otěže, na Víně teď potřebují mě za kancléře. V Lisabonu rozpítání změny sociální, ze státní monopolu, reformy agrární, všechno bude věřte lidé, chci pro Lisabon, velké změny radikální, systém a labon. Za ty zprávy ověřené, mějte díky vřelé, svatým místem hlavní město už není ozdobené. Le Monde píše o Cyrila, vikárka vás vítá, v Praze dnes už nenajdete král svatého Víta. Režim ve své chamtivosti tak daleko dospěl, že prý v starobilé moci obvezl pryč kostel. Dovolte nám konstatovat jen tak mezi námi, autory nás představovat, jsou to staří známí. La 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 li di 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 di.